Takže jo, vítám vás u našeho prvního videa ze hry Roblox. Já se jmenuji Latrex, je tu se mnou Separ. Čau. A tuto je úplně naše první video na tom kanálu, když nepočítám prostě a to intro. No a jdeme hrát, ne? Jo, určitě. Jo, jako hrajeme minihru, nevím, jak se to jmenuje, hele. Podle mě Phantom Forces, ale nejsem si jistý. Je to na Robloxu. Že si můžete hrát, pokud to máte. V popisku určitě budete mít kameru, program, přes co natáčím na tato. Jdeme hrát a Separe, můžeš říct nějaký info. Tak počkej, deployni se, já jsem. No já už jsem. No tak já budu mluvit přitom. Slyšíš mě nebo ne? Jo, já tě slyším. Ne, no, já tak můžeš říct nějaký info zatím. Budeme hrát teda to všichni let's play, ne? Pak nějaký ty challenge vody. To dělá prostě takový vůbec, který nebudu mít. Nik! Já jsem... Zvuk si musím zvětšit. Počkej. Myslím. Kde to je? Mně nejde zvuk tam, počkej. Tady je volume, dobré. Separ právě ty zjistil, kde se sesiluje zvuk. Ne, počkej, já jsem ho měl vyplej, víš co? Vyplni se na mě. No, ty na mě spíš, protože já hraju. To je jedno, já jsem na střeši. Já mám AK-12, já taky. Já aktuálně jsem... No, CS-ko určitě budeme hrát a určitě nebudeme sami, určitě se budeme sem pozvávat nějaký ty nebo... Fanoušky ne, jak ty naše kámoši a ty kurník! Já půjdeme na tačkové na tom, na Xboxu. Jo, časem, až se to rozjede. No, hodně časem, hele. Protože jako nemáme programy na to nějak. Já tady mám teď blbě udělaný, nebo udělaný pokoj, takže ho udělaný, protože ho renovujem. Co renovuješ, já nevím, deplní se na mě, jo? Ne, pokoj. Deplní se na mě. Jinak, kdybyste jako, aby když budeme někdy natáčet nějaké ty vlogy a tudy, tak kdybyste se dívali, že jsme nějak jakoby malí a tudy, tak mě je 12 a Separovi je 13. Jo, no, to je jedno. No, tam prostě bude horovit. Vatrek si hraj, ale když se já hraj, tak ti to řeknu. Jak můžete se všimnout, nebo mohli jste se všimnout, že tady na té hře já se jmenuji jinak než Vatrek, jmenou se Roblox z toho důvodu, že Vatrek se nešlo. A moje přezdívko v téhle hře je Separ 1, 2, 3, protože Separ bylo zavřeno, tak jsem ho 1, 2, 3, ale už jedno. Jinak, můžete se setkat s hráčem jménem Vatrex bez dvojitýho V. A to je Vatr nevlastní, takže je to fake, takže když vám bude něco tvrdit, je to fake, rozumíte? Hej, on má Deagle, vem si ho. Jo, Deagle. Deagle. Určitě CS-ko, mám připravený, ale nemám tam žádný skill, takže žádné takové, že bych to nadávat, věci. A Separ tak možná dostal na vidu.
Já chci rohlík. Kurva! Separem nedostaneš rohlíček. Já chci rohlík. Separe se hlíček. Tak vytáhneš. No ty bože, děkuji tam, abys to koupil. To je ty. Tam dále. Ups. To víš, já jsem tam já s tam tancu, jak nějaká čamrka, že ano. To je, to je, to si beru. Tak já se nepojdu, nepojdni se na mě. Jo, čekaj, já si dám suku, ne, dám si rikon. Jsem tady, kámo, jsem za tebou a mám tlumič a od můj prdel. Ty vole, ten to koupil. Jo, no, já vůbec nevím, kde jsou, ale vím, že jsou na druhé straně nikde. Protože tam vidím, no, jako červený na mým papě tečky. Já určitě budu točit Minecraft. Ježiš, Minecraft. No co, to máš dělat? Ježiš, wow! Počíc! To koupí. Udělat taká na banzaj. O co je bělez? Ty lidi nezacnáši. Tohle je! Jak to je? Ne, proč? Pojď tu. Takže určitě budu i natáčen se na vítě, pokud zjistím jak. Už se zpátky. Čekaj na mě, lez. Já bych to říkal tebe. Jo, ty máš taky AK. Já nevím, já mám něco lepšího, já nevím, jak to je. Ej, kůdně. Mám kill. Ten to koupil, kámo. Že jo. Já bych potřeboval munice. Jak největší prdel bude, až nás vylosujou, že půjdeme proti sobě, protože tady je to náhodně ty tým. Takže největší prdel bude, až tady se chcete killit jak nějaká malá jevka. Říkej to slovo, nebo tě kousnu. tak to vypípáme, no. Ach jo. My jsme to prohráli. Jinak, lidi, když vyhrajeme nějaký kolo, tak tady mám GG button. Já mám taky. A ne? No, taky ne. Tak si zjistíme, jestli jsme spolu. Ne, nejsme spolu, jsem proti. Přesně o tom, co jsem mluvil. Teď to bude největší prdel. Teď budeš zase řvát jako vždycky, že když tě koupíš. Jo, koupíš, já prostě, já když se chytá, to prostě je. Jo, počkej, teď to budeš řvát. Takže on mě vychylí. No to že jsi byl v tom kontejneru a já tam na tebe vyskočil a střel jsem tě do hlavy. Jo, to jsme hráli na... Ne, to byl Dortík. Cože to bylo? To byl Dortík. Ty Dortík. No víš kdo. Jo, že tady byl, no jo. Ne, to byl Dortík v té popelnici. Jaký dortík v popelnici, ty jo? No, dort!
Cože? No tvůj bratr Dol. No, jsi s ním nebyl v popelnici, co jo, kecám? Jo, v té hře v popelnici. Ježiši. Já nevím, prosím, nebo to jedno. A to je jedno. A teďko zjistit, kde se Separ schovává. No, řeknu ti to takhle, jsem mu nějaký červený tyče. To velká červeno-bílá tyče ledou od toho kabely. Aha, už vím. No, počkej, já ti taky uvidím, mám střelím ti. Nemohu prostě, jak tě pešu kouste koule. Ježíš, to je debil. Nevím, kde jsem slyšel něco, a nechci to vědět, ale... Co? Kdybyste slyšeli můj hlas dvojitě, tak je nějaký bug v Messengeru, protože mi to dělá v Messengeru. Ne, já ti už střelím hlavu, teď jsem na tebe mířil. Šepálku, kde páše? Ajaj, já vím, kde je. Já vím, kde je. Lidi, můžete ho vidět tam někde? Ne, tam není kůra. Nezeš ti kůra! Počkaj, ne! Nelezeš sem, že ano? Ne, se nelezu. Ježíš, ten lamár tak špatně střílí. Teď jsem kde měl na mužce a mu zrovna přebíjím. A jak víš, kde jsem? Já nevím, kde jsem. Víš, že ne, žábo! Ale nevíš, kde přesně. Já jsem to byli střílel asi zásobník a půl a ty pak najednou spadneš, ty vole, teď. Takový trolový. Ty vole, tady se nedá střílet, nebo co? To je strašný troll, takový troll. Co mu říkají snajperka, teď já mu mířím na hlavu a jde mu to, jde to doznat. Víš co, já si pro tebe dojdu. Ajaj. A jak víš, že tam jsem? Nevím, kde jsi. Ale stejně to koupíš. O, Remington. No to píše. Ježíš, ty jsi skočil, nebo co? Co? Teď jsem právě mrtvý, takže tě to nějak nepotěší. Uhni, ty vole, střílí po nás. Tavo! No jo, přebíjí si, to víš, že jo, vůbec nejsem. Ale Aguna, kde jsi? Ty vole, přijej do mě. Moji tajnou polohu nemůžu říci. Stejně ti vrazí kouku mezi oči. Takový tral. Kulík, který vůbec po mě střílej. Ještě je žáby mě. Možná. Čák se zaměřovákem a s laserem je lepší než snajperka. Cože? Tak to se snajperkou mě trefím to kvipla na jistábu, ale rotačákem ano. Taková ironie. No lidi jo. Hele, teď si jdi. Ne, to nechci. Můj profesionální název, Secík. Kde je ten nás? Dokonce s tlumičem, ale ten tlumič moc nefunguje, hele. Funguje tu
Ty vole! O, já vidím toho chlápka, on tě teď se střelil, takže si byl na jeřábu. Ne, nebyl. No, byl. Možná, možná. Teď jsem to slušně chytal. Lidi. Vylez! Pojďte, můžeme slet! Pojďte, můžeme být tady kvajší. Ne! No pa to tady je. To nebyl. On si dal kill. Gratuluju ti. Já ti můžem ti na hlavu. Komu mě? Jo, tobě jsem mířil na hlavu. Vážně? Jo, já si pro tebe na ten jeřáb dojdu, teď jsem na střeše. Počkej, ty to koupíš. Já jsem rank 7, kolikátej jsi ty rank? Šestka, co? Zepáku, kde pasáš? No kde pasáš? No kde pasáš? Seš topy? No seš? Seš! Hoho, jedna rána je dole! Yes. Vedle. Ještě mířím na hlavu. Vážně? Jo, vážně. Kill. Střelím hlavu, jestli se tam dostanu. Počkej, ty sem lezeš. Možná, možná. Nelezu sem. Nelezu. To prčic, jsem to koupil. Vypásej. Já ti mířím na hlavu, ale prostě nikdy neschytáš. A já ti nikdy nesem. Chceš to říct? Šipni už! Jak je vždycky. Já prostě vždycky vystřelím a ty úplně zalezíš na tu značku. Já to nechápu, hele, já vystřelím a ono tady do toho jeřábu, i když mířím 2 metry na to. Dešeš. I'm gonna fuck you in the ne. Už vím, kam jde. A co máš v plánu? Co mám v plánu, to nevíš. Jo,
sem vylézt. No tak, tak už jsem doma. Ty vole, kino, konečně! Dělej tam, kino! Ať kamarádi? Kamarádi? Já nechci, jo, toto. Přesně to. Nemůžeš porazit, já se vyspavnu a dojdu si pro tebe znovu. No tak neporazíš. Ti říkám na půl. Where are you? Tak to je povrýmo. Těžký kulomet. Ježíš, nechápu, proč si ho bereš, když to stejně pekne. Protože vím, že přijdeš. A až přijdeš. Scout? A on se ještě líbí. To je ježíš, to je hovadí na tohle moje nejsem. No do prdele. Ne, co mám já? PDVčko u MP? Ne, kde to je? Jo, tady to. Ježiš, co to je lidi? Attachment Cobra Sight. Laser. Zde chce dají dobrou vratičku. Tobě jednoho nepřijdu a tak ti... A půj je to pro mě potěšením, že ti konečně střelím kůlku mezi oči. Nádherné trolice, pane. Hej, já po tobě střílel. Teď jsi to koupil, že jo? Ani nemoc. Tak už škrtnu tičku. Ale jdu se hnat. Jdu tě najít. Říkáš ty. Počkat. Jdu tam boha mrtvá, ne, to není. Jo, omlouvám se za střih. Mami, no mi jsem vlezla, nejradši bych ji vyhodil. Tak jdem hrát. A tentokrát se pána nějak vytrolíme. I když nevím, kde je. Hej, Separe, kde se setkáme? No, já ti dám nabídku u tvý benzínky. U jaký benzínky? Dement, ty vole. To je debil. Nemluv! Prostě, nemluv! Já přijde tak počkej, hele, tam prostě stojí quest, jo? Guest, víš co? Ten, co si neudělá účet a jen tak hraje, víš co? Hele, jsem s tebou. Jo, tak to je dobré. Počkej, a já tam prostě... Já jsem dostal od sesečky. On si míří se snajperkou někam do vzduchu a úplně mindfuck, prostě nezajímá ho to. Já si tam prostě přijdu kudličku a pěkně dozad, ty. Hej, co jsi, co má život sedmičky, co jsi dostal od ránku? Nějakou pitomu zbraň, já nevím, jakou je to taková pitomina. Koloka?
Ne, glob to není ten dobrý. To něco, počkej, já se kouknu. Gutsu, ne, G36C. To je nějaká automatka, nebo v čem je? Já nevím, ale mě vyjímá. No, na to si dám to a jsem teda s tím těmi. A hrajeme tuto mapu, která je dobrá, tam si vyhrajeme nahoře. Ale já, protože tu má že tam si hodně vyhrajeme, protože to prostě, to je oblíbená věc lidí. A jdem obsadit Cčko, nebo Bčko. No, tak na Bčku je jich hodně, hele. Počkejte chvilku. Hej, to je dobrý, já jsem si vzal takový to do ruky. Lisi! Takže jo, musel jsem zase vyhnat moji ségry kamarádku, aby to neotravovali. Takže to k tobě. A tohle co mě štvalo. Počkej, já se na tebe spavnu. Tak jo, jdeme na Ačko. Taká na banžaj. Tady kámo, dělej burla na hlavu. To prostě. To nevyšlo, hala. Vidíš? Žiješ nebo ne? Nežiju, ale... Já se na mě diplojní. Diplojní se na mě. Já jsem diplojní. Ale já už jsem diplojní. Jak na tamten jeřáb, když jste říkali, jak tě, až jsme nevyšli na ten jeřáb, tak je to kvůli tomu, že se na něj nedám. Prostě je to sklapy. Kdo má sklapnou? Cože? Kdo má sklapnou? Hale. Amrtarek, ty vole, to je jméno, jak něco. Mrtarek, to je jméno. To je potupa. Jo. Jdem nahoru. Potupa, mrtarek. Ale tam máš. Jo. Ty. Počkej, žiješ? Nežiješ. Já nežiju. Pojď. Pojď nám, spavni se na mě. Vod je srpička a má podělanou M4, která je od začátku. Předeme. Že jo? Jako k čemu? Jako k může dát klidio lepší zbraň. Sva AK-12. To je fakt dobré. Jsem teď ještě kdyby měl ten základní tu primárku, teda sekundárku, víš co? Jo, pištolku. Já bych chtěl, aby... Já vím, já jsem ho tam viděl. Počkej. Žij, nechcípej, žij. Dělej diploidní se. Já je nesnáším, ty chlápky s Agunou. Já je nesnáším. Tak jo, jdem se separem. Počkej, jsme modrý nebo jaký, já teď nevím. Ne. Jo, je to dobrý, jsme ty oranžový. Rychle, pojďme pomoct kapturovat to. Na kapturnou Ačko nebo Cčko nebo něco prostě. Ať to počít, než bych tam jdu na Ačko. Počkej, Ačko je kapturnutý. Ach jo. Otrek si to je countdown, nebo jak? Jak countdown? No, že když máš ty
Jak je to Flare Domination, tak to je countdown, jakože musíme úplně na co nejníž nebo co nejvejš. Já budu promluvit, protože... Countdown to je, že musíš obsadit. Já vím, co je to Domination, ale nevím, jestli je to jako countdown. Jak countdown? Prostě to musíš obsadit, tečka. A mít co nejvíc bodů, nebo co není? Co nejvíc. No tak já jenom, že předtím byl countdown. Ale to je jenom asi na Team Deathmatch. Věš? Ty krásu, tam je nepřítel. Trochu pozdě, co? On si tady běhá s kumičkou. Akorát já... Můžete se na těm dívat na separatu tohlet, já se na těm dojdu na zákon. Že se dívejte, já se ty krásu! Nechápu, proč píšou něco do chatu, když to jsou takový lomy. Ups, jaký sek. My jsme nějaký oranžové, co? No to Ačko je hodně oblíbený, hala lidi. Cčko je nejlepší, tam jich je málo. To Ačko na těch... Separe, to stále udělá, tak se na mě vyslodí. Počkej, já nechápu, jak tady může být chlápek. Jo, hele. Který má... Poslouchej dobře, rank 66 a největší rank, co jsem kdy viděl, byl, sválně stipni, 300, tak hrozně divný. Kdy to? Mě by to přestalo bavit, víš co, potom, jak máš ten rank 100, tak už by mě to přestalo bavit, až to bavit. To může bavit. Takže dostáváš, ale i jinší potom. Jo, A ještě si na ně můžeš dělat kombinace a tu dílu. Garden Famas, to je moje. Teďka mě zajímá, jestli budeme spolu. Zase jsme prohráli, doufám, že budeme spolu a bude Team Deathmatch, to je nejlepší. Míždím ti na hlavu, se bojíš, co? Taky sobě zase. To prostě toto mě štve. I když, pokud se vylosuje ta dobrá mapa, takže zase, a zase si tam zakempím. Lidi, tak jako moje. Tak už tam nebudeš, protože já tentokrát budu hrát žádný old school. Ale jo, budeš hrát. Ten sen. Budeš hrát starou školu a tečka. Je, hele, já mám 175 kg a 180 smrtí. Já 129 kg, 592 smrtí. Kolik? 592 smrtí. 500? Jo, 92. Proč to tady musí psát? No, takže to není ta dobrá mapa. Ale to je taky dobrá. Jo, to je taky dobrá, akorát, že není noc, to je škoda. Tady na tom není noc nikdy. Je, jednou tady byla, když jsme hráli a ty chlápci byli v těch končinách, víš co. Jo, to ono to začíná takhle, začíná to dnem a postupně to skončí nocí. Co to pamatuju.
Viděli jste tam ten nápis? Viděli jste tam ten nápis Separ? Viděli jste to? A teď to je. Vím, že si chci půl. To nebyl Separ! To nebyl! To není normál! Ale tamhle někdo je. Normal guys. Když jsi sniper, tak si musíš zalehnout a čekat. Až se uvidí hlava, tak prostě máčkej zkouš. Ne, to nejseš. Ne, ale je to kill tak či tak. Bez, ne, teď. No mi to vyžrám. Uj, co naše. Au. To jsi hrdý? Zdrhej. Rip! Jsi mrtvej! Jak to? Co? Tak lidi! Aspoň vím, kde seš. Zůstaň tam! Správnej sniper zůstává... Správnej sniper zůstává na svém místě! Zůstaň! Zůstaň! Co to bylo? Co? What the fuck? Hej, tam jsem vůbec nekoukal. Lidi? Vylej! Pojď na ferovku! Tak pojď. Ne, ty pojď na ferovku, vylej z toho, ty obrou! Ale já nejsem žádný obrou. Já vím, že jsi pod tím mostem, ty bez dňáků. Jo, to už je divně, takový kámo. To se nebude, kámo. Já vím, že tam se ještě bez dňáků je vymalý pod tím mostem. Abo, my ne! Tohle jsem byl chlapka, to jsem já, bolestný, to víš. Ta Niga je hrozná, kámo, ona se tam leze po střeše. Nic proti Nigám, ale tam ta prostě je hrozná. Jdeme počkat. Se někdo objeví, tak... Au. Nerozstřílí. Hoď granát hoď. Hoď granát hoď. A kana banzáma. Banzáni. Banzáni. Papa banzáni. Čekaj ještě. Ten zvuk nevím. Pojď. Jsem neodstřel jeho, no ale já si jenom jim tím zbraň, hele. Dáme si nějaké chutičko. Tak co pa tady mají? Coca-Cola. Co furt říkáš s Coca-Colou? No, tam měli automát. Tak jsem si chtěl koupit pití a ty jsi zkoukal, co v něm prodávají. Jo, a tam je samá Coca-Cola, i když to tam nebylo napsaný. Jseš pořád pod tím mostem, že ano? Jo, ano. Tak vylez. Pojď na férovku. Nesej. Au.
Potopačit. Ne, utíkej. Já jsem tě tak hrůze hitnul. To jsi nebyl ty. Potopačit. Jsem zabil nějakýho opičího muže. Už, dobrý. Ale počkej tam. No panele, kam to míříš? Je mrtvej? Ne, není. To je živý. Co máš za pistol? Pořád jim mám. Mě to tak baví, jak ho potrali, ne? Čekej, tentokrát vytrolím já tebe, to si... Musím se dobře trajit lidi. Ale viděl jsi to, co jsi to chtěl načíst? Zaměřovat, viděl jsi to sami. Mňá! Když jsem mi pořádně čet, by to fungovalo. To byl tak dobrý na tom videu. Co? Můžečka, než to dáš na YouTube. Jak tě trolím, co? Ne, jak já vytrolím teďka tebe. Ani nemůžu. Já teď jsem na tebe mířil! Stop se! Zastav! Jo, aha, to jsi byl ty. Když mě nezabil, ještě to zjistí. To pačic. Kde jsi? Moc se neutek, ale. Kde jsi? To pačic! Se to sekalo. Už jsem nějak udělal, ale se to sekalo. Já mám bez hlavy. Co? Krásný bez hlavy. Jak dlouho už natáčíme? Ježíš, to jsou sluňové, se na mě dohodli. 44 minut. To ne. Ip. Potom dáme ještě dvě kola a pak konec, ne? Já ale nevím. Neběž to? Ten svek boj mě už sami. Co tenhle vymyslíš si, jaký to svek boj? Taky se tak jmenuje, ne? Pod tím mostem už asi hádám nejseš. Cože? Pod tím mostem už hádám nejseš. No cože? Ty seš vážně na nejseš. Teď aktuálně... Asi jo. Byl jsem pod mostem, teď už ne. Teď už jsem pod mostem. Teď je pod jakým? To je problém. Že on už. Kde jsi? Správný agent. Neříká svůj pohled.
můžete to říct. Momentálně jsem odpočívám v pokoji. Ale já myslím, že ne. Vždyť jo. Doopravdy jsem v pokoji a ještě k tomu jsem před chvilkou odpočíval v pokoji. A ten si oporal. Je mě úplně někdo skropil. Kde jsi? Nemůžu prozradit svoje polohu. Odpočívám v pokoji. Ale můžeš. Ale já nechci ty tuhle polohu. Chci být ne. Vždyť jo. On to pokoji. Nechápe. Lidi, pokud to nechápete, tak určitě tam někde bude napsaný důvod, co tím myslím. Ty vladině, kámo! Jak se sebe rozteká? Ale počkej, počkej, ty si taky budeš tak a to schytáš kulku mezi oči. Jestli ty jsi na férovku, tak mi řekni, kde jsi. Někoho zabil. Čím Zozo zabil? Invention, jsi sniper, takže jsi... Když budeš v pokoji, ty říkám. No, teď jsem v pokoji zase. Teď jsem na tebe a on ti dá letku. Teď odpočívám v pokoji, právě teď odpočívám v pokoji. Jak to? Jo, takhle, už chápu. Jako, že jsem mrtvej, ne? Já vím. Jak to teď zjistil, ne? Hej, lidi. Hele, lidi. Teďko si vyzkoušíme fyzikální zákon v týpouce. Co ani když vystřelíme do flaky, kde se volíme? Vážně? No tak nic. Přestaň vnikat jako opice a hraj. A ty, on tam přišel nějaký malý... mňamka. Prostě mě škol. Někdo zabil. Ježiu. Někdo zabil. Odpočívám v pokoji. No, tak už nic ticho. To prčí. Pojď ti tady něco. Řek. Řek si moje jméno. Co? Že si řekl moje jméno, ty demente. Mňam. Jo, jmenuje se pan Mňamí. Co by bylo? Prostě ty jména prostě vypípám, nebo něco takovýho, rozumíte lidi? A to pípe mě to pílo. Vy jste tam nahraj svůj zvuk z mikrofonu, jak zveš. Píp. Přesně tak. Nebo GG button. Ty to koupil. Kdo? Ty. Ach jo, on tě zabil. Jsem to bych chtěl skočit. Já vůbec nevím, kde jsi byl. Skudlo, jo, žádný dvojsmysl. Kurva! Jsi tam kempí za autíčkem. Já nejsem za autíčkem. Já se potřebuji kde zakempit. Lidi, našel jsem úplně perfektní kemperský místo. Já pokud to vyjde. Ale nebo si najdu nový. Nika, já ho zabiju. Žádný rasismy, rozumíš? Když je to vtipný, jak se stěká. Já nechápu, proč si dávají černý skinny, ty vole. Taky ne, ale... Ale lidi, většinou tady Stepan je klidnej. A většinou se u té hry stěkám já, nebo...
Takže jako... karta se obrátila. Už jsme zase proti sobě. Jo. Ne, no počíš. Oj, pípneš. Tak počkáš, dotočíme, rozumíš? Ještě zbývá. Přidáme. Ještě chvilka, hele. Teď máme 52. Lala. A jsme tady špatný tým asi. Jo, ty jsi na druhým jeřábu. Nejsem. Jsi, nejsi, nejsi, co? Tak je to dobrý. Ne, neumíš, je to nejsi. Já jsem ho zabil přes plot a dal jsem si hlavu. A on mě kuchnul, teď. Kde seš? Co? Na pumpě. Vážně? Jo, na pumpě, tam kou benzín. Takže určitě půjdeš na maják, co? Nebo na jeřáb. Není maják a není to ani jeřáb. Je to jeřáb. Určitě půjdeš na jeřáb. Je to jeřáb, no, souhlasím. Zavol. Jestli půjdeš na jeřábíček, tak tě tam čeká velké překvapení. Je milion korun. Kde jsi? Právě před chvilkou jsem prozradil svoji polohu. No tak, tak už polez. A kde jsi? Ty to vážně nevíš. Jeřábu, co? Nemusím typovat. Jsem ale chytrý kluk, co? Ten jeřáb je tady jeden nebo tu jsou dva, já teď nevím. Jsou tu dva, co? Ne. Ty si pláteš mapy. Lidi, čekejte, až jsem polez. Les. Jak jsi tam vykouknul? Les. Les, kamaráde. Já vím, že tam jsi. Pojď! No jo, kamaráde! A teďka je to můj Remington. Ne, můj. A jdu si po tebe. Máme barvu. Já proč mám zase blbý ty čanky? Ale možná já budem muset vystřínout, protože moje ségra asi bude žvát. Kvůli čemu? Protože jí ti přeřvala matka. Počuji. Já nevím, asi ne, asi to nebude slyšet. Tak se
Ježíš, to byla hlava pěkná. Ježíš, to by bylo spadnout. Já nechám, ale počkej, musíš tak budu hlavit. Ale kde se? Ježíš, půjdu. Vypadni. A ten zadu to se dělá. Pane, kdy posled, ty jsi taky na mě můžu mě koukat. Ale tam... Já jsem tě viděl. Neviděl. Já nejsem deprimovaný. Je to vysoký. Hej, řekl jsi to asi blbě. Cože jsem? Ty vole, separe, řekl jsi to asi blbě, vole. Řekl jsi to tam tím jménem. Aha, to vypípáš. Ale za chvilku už to budeme muset ukončit. No počkej, jdem konec, chci dát znovu. Ne, já tobě chci dát znovu. Oh, ty, proč to zabil? Ty byl můj. Kde jsi? La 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 la. To tady stalo. La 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 la. Se pár po mně neví. Vůbec neví, kde jsem. Vůbec neví, kde jsem. Doufám, že toto není kdo copyright song. Běží sem, zapte ho. Ne, já sem neběžím. Ne, ty ne, nějaký chlápek webku, nebo jak se jmenuje. O, dobrý, zabil ho. Hej, ho, masovna. Mama se to postřeší. Já budu do tečka, budu muset stříhat video. Kamarádi. Slyš na tom na tý velký věci, že ano? Co? Velký věci pořád, že ano? Jo, jsem! Byla pěkná hlava tam. Hele, jak se dostaneme jeřáb, tak jsme nezastavitelný. A kde seš? Jeřábu! Vážně. Ty vole, on má granát! Kill? Ne, žádný kill. Vole, šle, vole. Smrčit! Naše chlopu! Co jste, hej, už tady muset ukončit. Počkej, tak jenom počkej, kolem. Musíme to ukončit, protože už je 59. Takže... jo, lidi, separe. Takže jo lidi, už je hodina, že my to budeme muset ukončit, že já na separku. Jo. Takže my se s vámi loučíme a doufáme, že toto video už konečně bude vydat a že se uvidíme u dalšího, že ano separku. Jo. Takže jo, čau. Čau.